وبعدها تلوكس لابتوب بيسرعي على يا عبي امجد نسم سيتو كوفنا يا عبي No. Která hrám, tak tam nějaký hráčí tam už je to jedná hra, ale už je český. Mají to no, je to víc jako to, není to úplně arkánový jako GTAčka, je to spíš už trošku ke Gran Turismu, no, a to. Auto. No tak protože to je za dohrávku, nabitej. To mám taky, zase mám čtyřkolku, co má na něco. Musíš vybírat, co si koupit za auto, co se dozvolí za auto. Já jsem taky si dal za čtyřkolku lehkou. Dobře, jestli máš 600 koní na prdel a je nálepky nebo něco. Tam se tady jsou chová strašně třeba, tady jsou i nálepky do závody. A to je šílený jako. Tak to jsi vybral špatný auto, ale. Do piči. Tady, tak myslím si nastavu. To v Gran Turismu je to, je. Tam si můžeš nastavit všechno. Tak to je Gran Turismo, tak to je pro mě. Nemáš Forzu? Ježiště. Nemáš Forzu? Daj na počítače je Motorsport. Tak ty děti se můžeš zkusit, co jsou pohodě. I grafika se to dobrá, no tam všechno je zadarmo. Tam je to dobrá. Kolik kilo bych na ní dal? Já vyklad asi. A.